jedno z dosud nevyjasněných tajemství. Na druhé straně Lamaňského průlivu se však Němci připravovali na útok. Druhé světové války. Opusťte loď, opusťte loď! Incident, při kterém zemřeli stovky vojáků, je podniknut největší obojživelný útok v historii. Musel být v době před invazí v Normandii. Neměli jsme žádnou obranu, žádný doprovod. Přísně utajen. Rodinám mrtvých vojáků nebylo sděleno, co se stalo. Katastrofa před dnem D. Americká tajemství. V neděli ve 20 hodin na CS History.